Ahoj, Broňa. Borderlands, the pre-sequel. Pokračujeme do Dragonsburgu. Skočím pro rady, jsem tady blízko u automatů. Statsu, to už je slušný. To už začíná vypadat slušně. A jo. Jo, tady je most k Dragonsburgu. What do you say? Ha! Called it, didn't I? Fabulous. What now? Glad you asked. The bridge has a manual override nearby. I'm uploading its location to your Echo. Is that the squealing little thief Piccolo I hear? If you're with him, I've got half a mind to let you over here so I can pull your legs off and make you go jogging. Listen, you and the kids should stay away. That was your one warning. Takže zatáhli nám most, ale tady poblíž je ruční ovládání. I don't think so. Dude. Okay. Tak. Deadly lava now!
That was our only bridge, too. I need you to dump the methane from the reservoirs into the lava. We'll create our own path by cooling it off. This is gonna be ace! I'm warning you, kid. You and your pet vault hunter try any funny business and I'll wear your eyeballs as earrings. Takže máme do lávy pustit metan, vytvořit krustu. Was shut down after the cracking. Explains why there weren't no methane in the reservoirs. We need to reactivate the pumping station. That'll do the job. And by we, I mean you. Takže musíme obnovit pumpu metanovou. Rozchodit metanovou pumpu. Yep, přesně tak. Šli jsme konečně korozivní zbraň, která vypadala hodně dobře. Nope. You stay. Jak moc útočných pušek. Ne. Já už tě prodám, už tě nechci. By to bylo moc nějak. Ne. Co to ohnivý SMG? Nemám žádnou jinou ohnivou zbraň, nechám si to. Tak málo nábojů má jenom. No jich je 11, ale kolik má consume? 2 ammo per shot? 5 výstřelů, 6 výstřelů. Co zdá, že je mín. Mě to svý překvapení řekl. Kurňa, teď by se ten Jacob zhodil, který jsem před chvílí prodal. Tureta nulovej má. Pytle jsem zmražený. Zapte mě někdo.
naštěstí jsem ho zuřivosti neprodal. Ten fire. Firebrsk. Tak, jdeme dál. Jsme u stanice čerpací. Max Health. Za to určitě nebudu trácet tisícovku. Lapt Fireburst má 1-2, ale je mnohem silnější než ten můj U za dva táci, to ne, kamaráde. Dva táci za Lapt Fireburst nedám. I need you to turn on the flow of methane. There should be an activation console somewhere there. Pokud máte šokovou zbraň, můžete aktivovat tyhle ty oxygen domy na dálku. Zabij mě. Vím, že jsem si mohl obnovit zdraví jenom tím, že bych ho zabil, ale... pro jistotu.
chance, my friend. 2-4, to je už je strašně dlouho. Je silnější, ale 2-4 už je strašně dlouhý. Můžu stihnout utíct. Don't have too much fun. Máme si slušnou zásobu Moonstoneů taky. Ještě k tomu čtyřka tohle. Pěkný. You're up to, kid. Probably won't work if I fill your Vault Hunter with bullets. I love it! The badass is mine! Yes, the restraint! Trying to kill the Vault Hunter! Pathetic! Ups, to bylo těsný. Nejnepříjemnější, když... Stejně není dobrý tohle, potřeboval bych nějakou kyslíkovou bombu. Ah! Cool. Takže já se tady rozloučím a pokračovat budu v příštím díle. Pro mě se loučí zatím. Ahoj.